Haló? Jo, hele, to je ten Vito, jo? A kdo se ptá? Já jsem nějaký Leon, barman z Lone Star. Volám, pač mi dal číslo Joe Barbaro. Říká, že je prej tvůj kámoš. Jo, co se děje? Starý Joe mi tady celou noc chlastá všechnu kořalku, co mám, a mekotá o nějakým kořenovi Martym. A teď je fakt na mola, dělá mi tady bordel. O čem to sakra mluvíš? Tvůj kámoš je úplně mimo, vole. Mává tady bouchačkou a pořvává, nechce si to nechat vymluvit. No super. Hele, já s váma chlapama nechci mít problémy. Nemohl bys přijet a sebrat si toho vožralu, než někoho odpráskne nebo někdo zavolá na fízlárnu? Vito, musíš sem přijet a odvíjí si toho notora. Přijedeš nebo ne? Tak jo, za chvíli jsem tam. A už mu nedávej žádnej další chlast. Já to zkusím, ale ten tvůj kámoš, tomu se to nebude líbit, jasný? Hej, jestli mu nepřestaneš nalejvat, tak se to přestane líbit mně, jasný? No tak jo, vole, hlavně sebou pohni. Kolik lidí tam máš? Už jen já. Před hodinou tu bylo narváno, ale už se všichni sebrali a radši zmizeli. Hele, tak to zamkni, než přijedu. Já jsem tam za pár minut. Tak jo, jasný. No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním na samotě, ano? Dal jsi spát panáku, co? Jak se cítíš? Vito, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak do piva půjdeme. Už jdete, chlapi? No, Marty, pustím vás ven. No tebe, kluku. Odešel jsi jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu. Kurva, ty seš úplně vyděbaný, magor. Co to? Co to, kurva, děláš? Já jen... Ty jenom co? Zavři kurva hubou, ty ožralo, a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu. Thank you.
pour Brandy into a highball glass and pour Humphrey whiskey into the glass. Taste X and then Humphrey, and you will notice the difference. Humphrey whiskey has a dark, rich and velvety smooth taste, while Brand X is almost bitter in comparison. That's not a quality whiskey. Humphrey whiskey is quality whiskey. Humphrey whiskey is excellence distilled into pleasure. When the moon is bright, I need it. When you hold me tight, I need it. In the middle of the night, I need your honey, love. I want it. When the lights are low, I want it. Just before you go, I want it. Because I love you so. Have a little mercy and give some honey, love. Now, throw your arms around me. Pretend that you're loving double. Now you that dot. Fajn, jsme tady. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit, jo? Díky, Vito. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. Make it pretty big.
Speak softly.